A tady vidíte, od strašidla jsem dostal epic. To není možné. Já tomu nevěřím. A tu jsem využil houbičku a dostal jsem za to epic. To není normálné. A konečně první epic. Dobro, mi to zvýšilo HPčka. Konečně! Yes! Prvýkrát 10. level mám. Epic. To není možné. Jsem ducha. Od strašidla jsem dostal epic. Zkusím být někoho porazit. Zkusím to. To asi nedám. Mám jinou mapek. Nevadí. Ale epic! Když jsem vám přeškol. A to mi dávají dobrou inteligenci. A dobré životy. Yes. To nechám. Konečně! Hurá! Děkuji všem. Jsem tento úkol. Dobré. Dovi.